Přátelé, ačkoliv to vypadalo, že sobotní pravidelný recap Survivoru budeme muset dělat v neděli, tak já jsem to přece jenom dokázal. Pořídil jsem si kávu, žádný sponzor nenapsal, tak jsem si ji koupil sám. No a můžeme se podívat na ten jubilejní, ano, jubilejní 20. díl Survivoru Československo. Pojďme na to. Začátek 20. dílu vypadá tak jakoby trošku jako návštěva nové tchýně. Vzpomeňte si, když k vám dorazí nějaká nová maminka, tak projede kompletně všechny šuplíky, skříně, teďko sjede, že jo, všechen ten prach z těch poliček, zkoukne ty záclony, podívá se na tu střechu. No, takhle prostě, prosím vás, vypadalo sestěhování dvou kmenů Azua a Mao. Zatím ještě pro ně nemáme žádný nový název, řešilo se to dokonce i při nějakým milým povídání, mám pocit, že Chili to nakousla v tom 20. díle, jak se asi bude jmenovat nový kmen. Tak to ještě nemáme, protože bacha, přijde takovej twist, fakt jako twist, který jsme rozhodně nemohli čekat. A já jsem o něm teda mluvil už v minulém recapu a to jsem ten díl neviděl dopředu. O tom ale za chvilinku. Tomáš nás zasvětil, že mu vlastně není dobře a to jednak od žaludku, cítí se prostě špatně, je mu vlastně dost jako na zvracení a no je prostě na tom zdravotně dost jako blbě a samozřejmě se cítí špatně i psychicky. Ono taky, čemu se divit, že jo, potom co tam vlastně jako předved, vlastně už by tam vůbec nemusel být. Já bych se taky nechtěl koukat na někoho, kdo tam vlastně nemá být, koho jsem vyhodil už asi tak 19 týdnů zpátky a on tam furt sedí. No, nicméně Tomášovi se nelíbí, že všichni chodí okolo, prostě si šeptají a určitě si šeptají o něm a je to takový celý jako nepříjemný. No, za to Braňo se v nové pozici toho, já bych řekl snad teďko už ne výživového poradce, ale vrchního kohouta na smetišti zhostil dokonale. Ten tam prosím vás s těma holkama mává, to jsou samý objímačky, že jo, líbačky, tuto tamto, nejvíc nejlepší kamarádky. Dokonce jim tam loupe a rozdává ty kokosy. To je ale kokosu, co? No a dokonce si vyslouží díky takhle rozdávání plných hrstí kokosu novou přezdívku. Kokosmeister. Prosím vás, ne, že si spletete písmenko s tím dalším v abecedě. No a od Kokosmajstra jdeme rovnou na soutěž o kmenovou imunitu. Ano, slyšíte správně, i ve 20. díle, když v 19. díle proběhlo sloučení, máme soutěž o kmenovou imunitu. Je to hlavně z toho důvodu, že jo, protože ten Tomáš vlastně nemá toho soupeře, prostě nebyla tam prostě soutěž o individuální imunitu, takže se nevybíral nikdo do duelu a ten Tomáš tam prostě čekal na to, až se všichni sloučí, učešou, umyjou, nají, zatancujou si, bude party, líbačky, ožíračky, pár lidí se pobleje. No a teďko prostě si zahraju teda znovu jakoby dva kmeny proti sobě. Mě vlastně ta situace připomněla takovou možná věc z běžné praxe. Je to, když si jako někoho vezmete, jo, teď si vemte, někoho jste si prostě vzali. Řekli jste si ano, že jo, u toho oltáře. No a teďkon potom, co si vyměníte ty prstínky, že jo, všechno podepíšete, je svatba jako řemen, prostě všichni se ožerou, tak druhý den ráno tej svojí milej nebo svýmu milýmu řeknete, hele, prosím tě, promiň, já tady mám ještě jako rozdělaný jobík vedle u sousedky, já tam na chvilku skáknu, pořeším to s ní, no a pak se zase k tobě vrátím a zase jako budeme prostě jako svoji, jako by se to nestalo. Jako co to je tohlesto? Jediný, čím si tohlesto dokážu vysvětlit, je to, že jak na začátku ztratili ten týden nebo dva, tím, že byl ten covid, že jak se to celý posouvalo a restartovalo celá ta soutěž, tak si dost možná myslím, že už prostě bylo všechno přichystané vlastně naplánované na sloučení, takže možná, a to je fakt jenom moje domněnka, museli prostě udělat sloučení, protože jiný země, pokud tam nějaký jsou a taky tam natáčí, tak už ho měli, takže se to muselo vzít jako při jednom. No a teď konce to teda vlastně ještě jako dohrává, aby jsme nezůstali Tomášovi jako nic dlužní. Nutno říct ovšem, že to je paskvil jako kráva a jako prostě je to takový, že no, vlastně je to dost na hovno, co bych to okecával, viď? Hru o kmenovou imunitu jsme hráli na 7 bodů, nechybí tam, hele, prolízání, klouzání, šoupání, skládání, ježdění a nechybí tam ani co? No, co pak nám tam ani nechybí?
házení. To je prostě ale oblíbená disciplína letošního ročníku, prostě se hází o 106. Došlo tam i ke zranění, Veve odvedli doktoři, protože jak klouzala po té klouzačce dolů, tak prostě nějak blbě dopadla do té vody, jako ona jela jako v šipce, prostě si ji takhle jako nohy obrátili skoro až za krk. A vypadalo to teda nepříjemně, ona dohrála v tom iPhone, normálně to hru až do konce, a pak ji teda museli odvést, nemohla si sednout, lehnout, bylo jí to prostě hrozně nepříjemné, takže evidentně něco se zádama zkostrčí, prostě tady někde dole v té části, v bedrech, nevím přesně, kde to tam je. No a naštěstí teda to vypadá, že bude moct pokračovat dál, protože když teda jsme dohráli hru, kterou vyhrál kmen Azua, což znamená, že kmen Mao jde na poslední kmenovou radu jako kmen Mao, tak tam vlastně seděla, Ondřej s ním mluvil a vypadalo to, že teda bude hrát a bude pokračovat v soutěži jako takový dál. Takže to jsme rádi, byla by velká škoda přijít o další, myslím si, že jako kvalitní a velikou hráčku v téhle stejné hře. Jak jsem říkal, tak kmen Mao je ten, který jde poslední na kmenovou radu. No a tady teda byl další bizárek, jestli si teda jako můžu dovolit tady takhle o tomhle mluvit. Strašně mě pobavilo, jak se vlastně, když to fakt budu brát modrý, červený, jak se vlastně modrý radili s červenýma, jak už bydlí všichni pospolu na tom ostrově. Koho teda vlastně jako vyhodit, jak tam vlastně jako tvořili ty taktiky, koho by vlastně měli dát, ale měli dát. Pak tam dokonce holky začaly mluvit něco o tom, že by měli dát teda večer Vláďu a já jsem si říkal, wait a minute, Vládě ale v modrým týmu a ten vyhrál, takže toho přece nemůžou dát, ne? No a pak se tam Vláďa bavil, že ho s tím Danem o té taktice, co a jak. No a ten Dan, ten se tam vlastně tak jako trošku nominoval, řekl, hele, když mě nominujete prostě do toho duelu, nebo dáte mi nejvíc hlasů na kmenovce, tak by to toho Tomáše mohlo vykolejit a mohl by nám takhle tímhle vyjít plán, že bychom se ho prostě zbavili, že to prostě jako vydrží, že to uhraje. Plán je to teda vlastně dost, nebo plán to byl, vlastně dost riskantní, protože se samozřejmě může stát to, že Dan prohraje, že ta soutěž mu prostě nesedne a ten Tomáš tam zůstane. Nicméně jako v rámci toho, koho tam mají, tak holku mu tam nepošlou, protože to ego tam úplně strašně ten Tomáš, že jo, hlavně tam neposílejte holku, prosím vás, protože nemůžem porazit děvče, veď to se nedělá, jo, takže to je vlastně, celá vlastně tahle sezona je taková o tom, že hlavně, aby nebyl souboj holka-kluk. Jo, vlastně se to řešilo, i když byli kapitáni, že jo, i když byla nějaká soutěž, a teď se to vlastně jako řeší v těch duelech, že jo, že hlavně, aby to nebyla holka kluk, protože nedej bože, že bych vyhrál nad holkou, a nebo spíš možná nedej bože, že by holka vyhrála nad klukem. I to se může stát, že jo. No, takže to tam teda jako řeší ten Tomáš, že jo, ten je z toho prostě celý nesvůj. Takže z toho vychází tak nějak víc, že ten Dan buď teda jako půjde v rámci té své aliance, když se to domluví, tak je to víceméně hotová věc. Ještě by možná mohl jít objímač Kokosmeister Braňo, ale o tom jako moc tam jako řeč není, no, tak to spíš vypadá na toho Dana, že půjde na kmenovce a taky do duelu s Tomášem, ale o tom až později. O kousek vedle se Veve s Domčou vlastně víceméně dost baví nad tím, jak jsou Braňo a Tomáš tak jakoby trošku natvrdlí, protože jim už jako několikrát jako naznačili, že vlastně s nima jako není ta Domča a že vlastně spíš jako jde s těma holkama, oni tomu jako pořád úplně moc nerozumí. No a dozvěděli jsme se taky to, že ten Braňo v tom kmeni, v tom sloučení víceméně může zůstat jak dlouho chce, protože je tam vlastně víceméně k ničemu, hry nevyhrává, takže se ho budou moc zbavit, kdy bude potřeba. Takže tady bych udělal takovou malinkou vsuvku z Robinsonova ostrova. My jsme tam taky měli takovouhle podobnou hráčku, o který jsme si všichni mysleli, že ji můžeme kdykoliv vyhodit, protože hry nevyhrává, vlastně tam jako s náma je, no, je taková spíš jakoby do počtu. Zdravím tě, Zino. A ve finále nám Zina ve víceméně všech případech, co jsme si tak jako o ní mysleli, nakopala prdel neskutečně, protože právě to jí vlastně dostalo hrozně daleko, pokud se nepletu, do top 4. Teď si nejsem jistý, ale myslím, že byla v top 4, nebo v 5, top 5 nebo top 5, top 5 nebo top 5 nebo top 4. A dostala se vlastně díky tomu, že my jsme si všichni mysleli, že si ji můžeme zbavit kdykoliv bude potřeba takhle lusknutím prstu. No, tak nejenom, že Zina našla všechny imunity, nejenom z našeho ostrova, ale asi i z ostrovu pro ostatní produkce. Prostě ta tam takhle vždycky vyndala ten kabát a tady těch 60 imunit, který vlastně tam svýho času i rozdávala.
Ale prostě je to vlastně dost nebezpečný si tohle z toho myslet. Tahle situace v té džungli mi to vlastně dost jako připomněla. Jestli jste si mysleli, že ve 20. díle nebylo víceméně nic, co by nás mohlo překvapit, tak vás vyvedu z omylu. 20. díl nám byť jenom chvilku nabídnul úplně nový pořad, nebojte se, není to Love Island, to jsme si užili už v díle 19., ale je to takový seriál pro pamětníky, nekonečný seriál pro pamětníky, je to seriál VKVčka, pamatujete si VKVčka, velmi křehké vztahy, tak prosím vás, to se tady najednou začalo řešit. Holky vlastně v čele s hlavní vrchní drobnou Veronikou rozjeli vlastně najednou konspirační teorii, nebo prostě takhle strčili do té konspirační teorie, kterou si vytvořil kmen Azua, že jo, na základě toho, co viděli na kmenovkách, co viděli na soutěžích. No tak prostě Veronika přišla s hotovou věcí, že Tomáš měl něco s Xenií. A tak on to říká ty Xenii, že jo, vlastně ta se potom ještě doptává Veve, jakože Veve s tebou ten Tomáš taky jako něco měl, nebo jak to je, Veve mlčí, že jo, tak on tam ty prostřihy, jak ona se mlčí a culí se a prostě jako nějaký to je, takže tam už to je konečná, to prostě nedou, takhle úplně bobtnalo a takhle to narůstalo celá, ta atmosféra hustá byla a je a bude. No a svoláváme celý kmen, aby jsme tohle to prostě jednou provždy vyřešili. Vzpomeňte si naposledy, když jsme svolali celý kmen, jak to dopadlo, protože všichni všechno povedali, nikdo nic nepovedal a Braňo ani nechtěl, aby někdo něco povedal, protože všichni mali povedat. Mluvím o situaci s Aileen, že jo, která si přisypala 4 zrnka rejže možná, protože nikdo nebyl schopný říct, jestli to opravdu takhle bylo nebo nebylo. Takže jsem si říkal, oh, tak tohle rozhodně nedopadne dobře, když je tam celý ten kmen a ty kontakt Xenie takhle vytáhne, tak co? Máš tady ještě něco s někým jiným, nebo jsi tady objel úplně všechny, nebo jenom mě máš rád, nebo co a jak, že jo? Po celé téhle stej zápletce, kdy vlastně teda fakt, jak už jsem říkal, vychází najevo to, že Veronika jenom s nadšením prostě a úplně horlivá Italka prostě sdílela něco, o čem se spolu jen tak jako všichni bavili, jakože prostě tam ty pohledy, viď, a takové ty dotyky a objímání, že jo, mezi tím Tomášem, tou Xenií, takže prostě si to vybavili nějak, že spolu asi něco mají, že jo, a Veronika jak to vzala jako hotovou věc, no tak prostě tohle se tam začalo prát. Tohle prádlo se tam takhle jako pralo. Nikdo se nestačil divit, všichni čemu měli. A teďkon, že jo, Veronika, protože se to nějak jako začalo vysvětlovat a celý úplně zaprejtat jako Vánočka na Velikonoce, tak Veronika, jak prostě z toho chtěla jako vít vlastně dobře, tak tam začala ještě pouštět další různý strategie, čili oči v sloup, že jo, ta si říká, si král, hlavně držu bok, hlavně buď ticho, už nic neříkej. A Veronika furt chtěla něco povídat a furt se chtěla obhajovat. No hele, vlastně během jednoho skromného odpoledne s jednou nevinnou domněnkou a historkou prostě, která nabrala obřích rozměrů a kterou Veronika prostě takhle úplně poslala té Xenii takhle zabalenou s obrovskou dárkovou mašlí. Prostě způsobila to, že ta nádherná energie, to příjemné odpoledne, ten příjemný čas a ty úsměvy najednou kompletně ochladly. Nikdo se tam s nikým nebavil, normálně bod nula, tam prostě byste, kdybyste jim tam hodili sadu nožů, tak se tam všichni normálně ubodají těma nožema teďko. Tak to byla taková příjemná změna, vlastně hezká zápletka, zajímá-li vás víc, koukněte se na to, je to vlastně pár minut. Díky bohu, že jsme to zase neměli jako v předchozích dílech, že nám to jako jen tak jako ukázali a řešili jsme to třeba až v díle 48. Tak já děkuju, že jsme měli možnost to jako užít tenhle ten moment. A vlastně bylo jako fakt zajímavý, jak jsem takhle rozpadl ten domeček z karet prostě úplně během chvilky. Vlastně a jenom kvůli ničemu, teda vlastně jo, kvůli vrchní drvě Veronice. Tak děkujeme slečně Veronice, posíláme zlatý obludišťáka. No a poslední zajímavá věc, ještě než půjdeme na kmenovku kmenů Mao a Azua, tak je ta, že kluci jako nelení a snaží se některé holky přetáhnout vlastně k sobě, aby úplně nedali šanci a jasnou rovnou cestu té ženské alianci. Takže tam prostě obíhají ty děvčata, že jo, byly ty Johy třeba, že jo, tam Vláďa a Johy mají velice pěkný vztahy, třeba i Veve se snažili, že jo, natáhnout zpátky. Holky to teda prokoukly a snaží se to prostě tak nějak jako obejít a vymyslet plán o dva kroky napřed ještě vlastně před těma klukama, jak se jich teda vlastně zbavit.
To asi uvidíme v dalších dílech. Teď se pojďme podívat na kmenovou radu. U kmenové rady mě zarazily dvě věci. Ta první je, že kdyby se vědělo, jakou vychcávku v Survivoru připravujou, a to, že toho Tomáše nevylejou, a pořád vlastně budou hrát jako dva kmeny, takže Nikki vlastně si mohla nechat imunitu, tu skrytou imunitu, kterou použila v tom předchozím díle, že jo, vzpomeňte, musela ji použít předtím, než se ty kmeny sloučí. Tak vlastně, kdyby si ji nechala, kdyby věděla, jak s nima vyjebou trošku, tak jestli ji vlastně třeba mohla použít teď. Nevím, jestli by to k ničemu bylo, možná jo, možná ne, ale vlastně by mě zajímalo, jestli kdyby zahrála ještě teď, kdy vlastně jsou na kmenovce ještě rozdělení, tak jestli vlastně jako mohla. Tak to je první věc. A druhá věc, která mě teda tak jako zlehka rozpálila do běla, ale už ne tolik, protože jsem si za těch 20 dílů na ledacos se zvykl, že nic vlastně nemá hlavu ani patu, tak byla ta, jak je možný, že člověk, který vlastně byl vyhozený na kmenovce, ale byl tam teda s tím kmenem, že jo, v tom táboře, na sloučení, blabla a tak dále, jak je možný, že na kmenové radě má hlas? Že vlastně jak se to jako stane, oni tě vlastně jako vyhodí, a ty tam potom stojíš u té urny. Takže dobrý den, já bych se tady zahlasoval tady takhle, děkuju pěkně, jo, a mějte se hezky na shranou. To jsem říkal, cože? To je jako, no, to je takový paskvil, ale dobře, ok, no tak co nám zbylo, takže si prostě zahlasoval, no, tak jako, ale jako na co? Ten tam měl zůstat dřepět a prostě čekat, až si tým odhlasuje prostě svoji hru, koho tam nechtějí, jasně, víme, že to prostě dopadlo podle toho plánu, že odhlasovali Daniela. A asi by to jeden hlas jako nezměnil nějak výrazně, ale prostě co tam vůbec dělal u té urny? Vůbec tam neměl být, ten měl sedět na tom umělém špalku, co tam je v té aréně a čekat a prostě potom říct, ah, tak když jsem rozhodl, dobře, jdeme na to. No, to byla věc, když jsem si řekl, tak tady nikdo prostě nepřemýšlí, jo? Tak to mě, jdi si zahlasovat, ještě klidně můžeš, oni tě vyhodili, ale můžeš klidně, jdi si hlasovat, je úplně v pohodě. No, jak už jsem řekl, plán teda poslat do duelu Daniela vyšel, protože se to takhle domluvili v té jejich alianci a měl to teda Tomáše vykolejit a měl teda Dan porazit Tomáše v duelu. Soutěž v duelu už jste taky mohli vidět v Robinsonově ostrově, já už jsem tam teda tehdy nebyl, já jsem viděl až teda v televizi. Byla to taková ta soutěž, kdy vás postaví na nějakou takovou tu kladinu nebo nějaký ten trámek, teď vám jednu ruku zaháknou za poutko, za řetěz a nad sebou máte kýbl, že jo, k tomu vede ten řetěz, jakmile spadnete, drbnete s tím, že jo, polije vás ta voda na Robinsonově ostrově, myslím, měli barevnou vodu nebo nějaký barvy, nebo asi barevnou vodu jenom. No, takže v tomhle se hraje. Kluci vydrželi strašně dlouho. A Danovi se přitížilo, bohužel, a tenhle duel prohrál. On to vlastně pak i vysvětloval, že, a bylo to asi teda i vidět, že si prostě tak jako trošku blinknul, držel to v puse, prostě mu bylo úplně blbě. A představa, že to vlastně nevyprsk, že to prostě držel v puse, pro mě úplně si říkám, oh, dobře, fajn. A pak to prostě strhnul dolů, odskočil si, odplivnul do džungle a vrátil se zpátky. Je to strašná škoda, protože ze začátku vlastně jak ten Dan nebyl vůbec skoro vidět, protože těch lidí a zajímavých lidí tam bylo hodně, tak byl takový upozaděný. A teďkom vlastně se vlastně dostával do popředí, vlastně jsem si ho i nějakým způsobem i oblíbil, bavil mě na tom ostrově, tak je prostě škoda, že vypadne takhle z toho, že se jim udělá blbě. No. Neměli se všichni, že jo, přežrat na té hostině, nebylo by jim blbě, to jsou ty roztažený žaludky, že jo, všechno tam do sebe nadspali, ale já jim rozumím, tehdy jsem se taky nadspal, ale asi mi nebylo blbě teda, no. Takže tak, je to velká škoda, Dan nás opouští, Tomáš se teda teďkon oficiálně vrací do toho sloučení, i když už tam teda v něm byl od začátku, ale vlastně teď teda jako ofiko, tak jde do toho sloučení o kmene. No a 21. díl před náma, já jsem zvědavej hlavně teda jakože jo, na název toho týmu, jak se budou jmenovat, taky kde budou bydlet, jestli zůstanou teda tam, kde jsou teďko, nebo jestli někam přestěhujou. No a začne nám konečně ta individuální část, ta individy část, kdy každý bude hrát za sebe, ale přesto bude muset hrát nějakým způsobem v těch aliancích. No a samozřejmě jste zaznamenali tak jednu věc, to je mimo Survivor. Zaznamenali jste určitě, že jsou všichni soutěžící a celá ta crew už zpátky v České republice, takže je dotočeno, je hotovo, takže já doufám, modlím se, že nás nečeká třeba víc jak, nevím, 10 dílů, 8, 10. Nevím, prostě víc už bych asi nedal. Už jsem si říkal, že u té 20 to zapíchnu, protože ta kvalita toho pořadu jde strašně dolů a mě vlastně už nebaví se na to koukat.
Jsem zvědavý na 21, jak to bude vypadat po té individuální stránce, třeba se ještě něco změní a bude to zábavnější. Moc bych si to přál. Zhodnotíme si to společně zase ve středu. Mějte se fajn, děkuju, že jste se koukali, přeju vám hezký sobotní odpoledne, jdu si vypít kafe a nevím, jdu něco dělat, třeba koukat na Instač.